Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry Soma. Máme tedy náš pátý díl a také pro někoho možná i bohužel poslední díl z této hry. Ano, bohužel jsem se nerozhodl, že tady tuto hru dotočím. Naopak jsem začal natáčet docela dost teďka jiných sérií, tím pádem jsem tak nějak trošičku i rád, že tady tuto sérii budu moct ukončit, protože tenhle týden, pokud se nepletu, tak budu mít snad 12 videí, což je na 7 dní docela dost, hlavně kvůli, nebo hlavně i když si tak nějak jakoby řekneme, že já nemám pouze YouTube, ale mám samozřejmě i školu a další věci, tím pádem budu velice rád, pokud se mi tady tenhle počet trošičku sníží. Každopádně na úvod tohoto videa bych vám chtěl samozřejmě velice rád oznámit to, že jsem teďka tak nějak konečně stanovil svůj pravidelný den na stream a tím je čtvrtek, to znamená všichni, kdo chcete tak nějak více sledovat moji tvorbu a hlavně si se mnou tak nějak více pokecat, si napište do kalendářů na každý čtvrtek od 19 do minimálně 21 hodin, to znamená 2 hodiny streamu, můj pravidelný čtvrteční stream, který bude samozřejmě na mém Twitch kanálu, který naznete v popisku videa. To jsou informace na začátek tohoto videa, samozřejmě v tuto chvíli se už pustíme i do této hry, protože bych se samozřejmě ano, ukončím to v tomto díle, ale rozhodně bych se chtěl ještě v této hře tak nějak podívat a třeba se i párkrát ještě leknout. Takže uvidíme, jestli se ještě teďka v tuto chvíli něčeho lekneme nebo ne. Tak, nějaký uniformy, life support, to asi teďka v tuto chvíli nic. Takže ještě jednou lidi, rozhodně ve čtvrtek přijďte, budu velice rád, v tomhle měsíci bych se chtěl snažit se dostat i k partnerství na tom Twitch kanále, což by bylo samozřejmě strašně super, Co to bylo? Wow. Já nevím, jestli tam mám být nebo ne. Moc mi nechce teda. Každopádně chtěl bych se dostat k partnerství, protože kdybych měl partnerství, tak to znamená samozřejmě velké plus a to je hlavně v tom, že v podstatě... To znamená to, že bychom mohli mít v podstatě furt nastavenou kvalitu a vám by se to nemělo sekat už vůbec nikomu. A ten, nemám se na ně dívat. Ty vole. Teď jsem se celkem bál. A zase jsem ale neumřel, to je na tom co divný, ty vole. No já nejsem úplně v pořádku. Jsem se lekl. Nejvíc mě štve, že ptají prostě tady tahle série. To je prostě, mě strašně zablokuje kameru, takže vy určitě zase kameru neuvidíte, ale... Já myslím, že už to, jak jsem tak nějak vykřikl, by mohlo znamenat, že jsem se docela rozlekl. Jakoby musím říct, že jsem teďka snad daleko víc než za celý Until Dawn teďka. Jak se proti mě rozbilo, to bylo hnusný. Jsi to někde? Aha. No, not you too. I was really hoping you were human. Don't let the circuitry fool you. I was human once. Can't take anymore. This is everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down. It's not the end of the world. You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. What do you mean? I'm right here. Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics left on for good measure. I don't. You don't want to think about it. We'll start thinking about it. I don't want to do this anymore. I don't want to be this. I want out. Before you do anything hasty, could you help me with something? Nechci ti ničím pomoct. I was trying to find out what happened with my project when that brute knocked me to the ground. Your project? How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world? Okay, focus. I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. I just need to access the computer. Oh, is that an Omnitool you're carrying? Oh, the door opener? I picked it up at Upsilon where I woke up. That'll have to do. Plug it into the terminal. Sure, whatever. When the Omnitool is loaded, just plug my Cortex chip into the tool. What's a Cortex chip? It will be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Come on, I just need you to do this one thing for me. Sure, whatever. Jo, furt. Já jenom nevím, kam ti to mám zapojit. Do terminálu to mám zapojit, ale já nevím, kde ten terminál je. Tady. Dobrý.
should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitool. Why does a robot chip fit a door opener? It's standardized connect. Catherine? Alright, let's give this a try. Tak, to tam taky zapojíme, předpokládám. Nebo říkal, že to někam zapojíme, nevím kam. Asi sem. Aha, takže ona se mnou teďka bude moc chodit, podle mě. Telling me that you were going to launch a computer world filled with people into space. Yes. Takový Matrix trošku. But it got really serious after the comet took out the surface. Then suddenly it became very important and it was officially named the Ark. That's appropriate. How far did you get? I don't know. That version of me that I am. It came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess she could even still be alive. Weird thought. So the talking robots, are they also scans you did? They could be, but I doubt it. I'd expect much more sense if that was the case. Ah, all right, finally. What's happening? I managed to restore some data from the backup server. This should tell us everything we need. Oh. Could you do me a favor and run into the other room and have a look? I don't seem to be able to view the files in this condition. I need to know that the Ark is safe. Jo, ok. Thanks, I'll unlock the door for you. Hlavně ať nám nikdo nezabije. Mám se podívat na Ark. Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. That doesn't make any sense. How? Why would anyone bring a scan from Toronto? That's strange. What if I tell you it was back in 2015? Whoa. Mě by zajímalo, jaký rok, že jo? Já se nechci nechat už mlátit. Jinak teda lidi, pokud jste nepochopili někteří z vás, nevím jestli jste to všichni pochopili, teď jsme se bavili o tom, že v podstatě tento svět je už v podstatě zcela bez lidí, ani já sám nejsem jakoby člověk, ale robot. A jde o to, že všichni lidi, jejich mozky byly naskenované v podstatě a... nic nebude. A v podstatě se uložili do počítače, kde jsou v takovém virtuálním světě, můžu to jako v podstatě přirovnat klidně i k Matrixu a tam jakoby ten počítač s těma, nebo ten server tady s těma všema věcma teďka bude poslán, nebo na konci hry přepokám, má být poslán do vesmíru a tím jakoby zachránit v podstatě tu, nemůžu říct lidi, protože to nebudou lidi, ale v podstatě jejich mozky. Každopádně teď se mám jít podívat právě na ten Ark, jestli ještě stále bezpečí a v pořádku, protože samozřejmě o tom tady těm robotům v tuto chvíli jde, nebo mi spíše teď tady té naší kamarádce. A já jsem se dostal sem. To je plně nepotřebu. Já nikdy nevím, jestli do toho mám strkat tu ruku nebo ne. Ale vždycky mi to jde. Station, to nepotřebuji. Jsem se měl dostat k tomu Arku, ale... ale nevím, kde ten Ark je. Nějaký, jenom čistit vzduchu. Jsem si myslel, že je tady, tak třeba už jsme se jakoby na ní podívali. Už to nemusíme řešit, já se budu podívat zpátky. Komputer, ale tady žádný komputer zlato nebyl. Víš, nikde. To není komputer. To je nějaká... jo. Ne. Jo, to bude ten...
place is in ruins. All the cameras show static. It's so strange. Ona je taky nějaká zmatená celá, skoro jak já. Každopádně máme najít počítač, ale já vůbec nevím, kde ten počítač je, abych řekl pravdu. Je divný. Jsem právě myslel, ona říkala naproti, ale tak naproti jsme byli a tam evidentně nic nebylo. Počkejte ještě tady. Tady asi nejspíš další noclehárna. I když to ne, to je nějaký sklad. Tady by se špatně spalo. A možná tady. Ale ty teda rozhodně naproti. Červené světla, to nezní nic jakoby dobře. Tohle by mohlo být možná ono. A tady máme nějaký počítač. Dobrý. Tak podíváme se na staré informace o Arku. Načítá se to skoro jak starý internet, takhle pomalu. Tyjo, takhle to tam vypadá, tak krásný. Takhle to vypadá v tom Arku, to není jak Matrix. Ještě to stále u nás někde. Bude někde v Americe určitě. Někde v Americe. Nebo někde nevím. Tady toho bylo nejvíc, tak možná Jižní Amerika. A? Ještě se to přiblíží. Lambda? Ne. Skoro. No. Už skoro máme. Už skoro víme, kde je Ark. Aha. Dobře, na poprvé. It's at a site named Tau. Oh, no, it's on Earth. It's so close to fire, they almost made it. Damn it, it won't make it for long in that state. A couple of decades at most. That's not much to build a future. If we got to it, could we get on the Ark? I suppose, but I'm not exactly flexible at the moment. Přinesli. Tady do toho přístroje prostě ty a chcou to vytvořit do toho. Ne, how do you describe your psycho? Fuck. Parka tady uložíme. A jo, počkej, how would you describe your sense? Next question, až to chci dodělat. Chci nějaký vyhodnocení, jestli tady bude. Schválně, jo? Jestli po 10 otázkách, nebo tak bude nějaký vyhodnocení. Your answer has been saved, thank you for... Aha, dobře. OK. I'll take us there. I can move, jump, swim, sort of. You're stuck in the door opener, the Omni tool. I'll just carry you there and you'll show me what to do. That sounds really risky. Besides, I don't like the idea of you carrying me around. Mně to bylo úplně jasný. This is what you wanted to do, your final mission. Let's launch the Ark. We would need to find a way to get into the abyss. Can't take the climber without a power suit. We probably have to go to Theta and pray that Dunbat's still working. Okay, so we go to Theta. I don't know, it's pretty far. Catherine, look around. What else is there to do? Maybe there's still a working shuttle train that can take us to Theta. I doubt it. Just have a look. Ježíš, Mara Kateri, nesmí být tak hnedka. Okay then, I'll just eject from this thing. Don't forget to take me with you. Neboj, už jsem tady. Can I pull the Omni tool out? Wait. Okay, just be sure to plug me in again at some point. You got it. Good luck, Simon. V
Škoda, že se mnou teďka nemůže bavit. Ona jenom když je připojená, tak se mnou bude moc bavit. Trošku jsem doufal, že budeme muset jít tudyma. Haló, ne? Proč nemůžeme jít tama? Já si fakt myslel, že půjdeme tama. Tak možná půjdeme zpátky ven. Proč si fakt nemůžeme říct? Jo, asi my jsme roboti. Ten oblek asi nepotřebujeme. Jo. Tak jo, jdem si zaplavat lidi ještě. Ještě i v tomhle posledním dílu se budeme chvilku plavat. Zvláštně se zvedaly ty světla, jo. Přišlo. Když to byl asi odraz, jakoby tak zvláštně. Tak pojďme. Do hlubin. Ne, že bych věděl, kam mám jít. A budu doufat, že prostě mě nesklame můj šestý smysl a budu správně. Ale bohužel už mě v téhle hře párkrát zklamal. Zavřený ty dveře. Sorry, it's dead. Aha. With a shot? The CV came from Curie. It was a ship that used to make runs between Lambda and Lisbon. Looks like their wreck is close. Maybe you can find a vessel like this one inside. Sounds like a plan. Okay. Just save the security information and update the Omnitool. There. Should help you get around. Great. Díky. Jo. Tak jo, máme najít něco podobného, jenom nerozbitýho, protože tohle bylo samozřejmě rozbitý a tady nad něma něco lítá. Půjdeme po tomhle asi. Já budu doufat zase, že půjdu správně, protože nechci skončit pátý díl zrovna tímhle způsobem, že v podstatě půjdeme někam a někde se ztratíme. Já doufám, že tak nějak půjdeme správně. Viděli jste to taky? Jak to, že slyšíme naše stece? My jsme roboti. Co je? Teď jsem to teda neviděl třeba ani. To zmizelo, ne zase? Proč se to dělá to s tím obrazem? Já se nebudu otáčet. Hlavně se nebudu otáčet. Ale jakoby zase asi jdeme správně, když nás to tady takhle děsí. Tak jo. Mně se to tady nelíbí, lidi. Ono to tady vypadá tak škaredě. Jenom mě něco vybavne určitě. Saďte se, že na mě něco vybavne. Teďka na mě něco třeba vybavne. Tak ještě ne, dobře, za chvilku. Něco na mě bude určitě vybavne teďka. Já úplně nemám rád tady takhle milý prostor, ještě pod vodou, bože. Hruza. Okay, tady to vypadá tím dobře. No a tady pozor. To bude ono. Teď to bude ono. Dobře, nebude. Fakt jsem si myslel, že jo. Budeme utíkat. Oni nás stejně vidí. Co jsi zač?
Co se zač? Ale zmizel. Jsem se proti němu chtěl tady rozběhnout. Že jestli mám umřít, tak umřu. Nevím. Jestli hloupostí mám říct, nebo tím, že prostě se ho nebudu bát, ale... Ale jestli mám umřít, tak v běhu. A teď jsme tady u nějakých trosek. Což se mi nelíbí, protože já tím pádem vůbec nevím kam. Zajímavý zvuky. Ne úplně, že bych se bál. A ne úplně, že by se mi líbily. A jinak tady ale nic nevidím. Já doufám, že to vidíte tak nějak stejně jako já. Já jsem tu senzitivitu vždycky trošičku, dobrá senzitivitu, jakoby tu světlost trošičku zvýšil vždycky v renderu, abyste toho viděli trošičku víc, možná i než já. Ale zase ne o moc, protože já vím, že ten render, nebo spíš to nahrávání jako takový to trošku jakoby vždycky stmavý. A já jsem vám chtěl tak nějak poskytnout tak nějak hezký zážitek z téhle hry. Ne? Tady to vypadalo. A? Dobře. Ale jak se to dneska, válí. Po většinu času jde tak nějak správně, mně přijde. OK. Tak, tady nahoru už to nejde. Teď si něčeho leknu. Nemusel bych ještě se leknout. Tady hlavně nespadnout dolů. A strašně zvláštní, jak umím. Musí být strašně těžký, že takhle chodím ve vodě v podstatě, podle mě. Aha, takhle. Jsem to chtěl otvírat přesně na druhou stranu. Jakoby takhle, ty dveře. Ne dovnitř, samozřejmě to je hloupost, ale... Jo, to jsou postele, já jsem si myslel, že to je akvárko. OK. Každopádně nějaký to uložení. Escape vessel. Tak jo, musím najít teda ten, nějakou tu další, nějakou malou, asi, lodičku. Tady se mi to nelíbí, to je takový ten... To byl on! On může teďka nějaká... Se bojím. No a tak co jako? A co teďka tady s tebou mám dělat? Běž pryč. Já tady vůbec já tady nejsem! Run you fool. Turu. A jsem v prdeli. Tak tohle bylo ale vtipný. Jako pevně přesně jsem věděl, že jsem v háji. Já nechápu, že mě vždycky nezabije. Ty už mě nechává žít? No, dobře, tak jsem teďka asi umřel. Nazdar. Tak si tě aspoň prohlídnem, ty špeku. You die. Což znamená? Press any point to try again. Lidi, já myslím, že to stačí. Já myslím, že máme natočeno i docela dost jakoby dlouhou část teďka v tuto chvíli, asi to nebude půl hodina, to asi jakoby zase nekecám, protože já samozřejmě, jak když nenatáčím jako takhle na tom PlayStationu nebo na konzolích, tak nevidím, jak dlouho natáčím. Každopádně já myslím, že to tak nějak stačí. Viděli jsme tady toho špunta blbýho, ale vůbec teda nevím, kam máme jít, ale jo, lidi, Soma, jak bych to zhodnotil po těch 5 dílech? Prej by se to v tuto chvíli tak nějak víc rozjelo a už by to bylo prej lepší. Ale jak říkám, mám v tuto chvíli tolik sérií, že v podstatě mi ani tak to jakoby nevadí, že prostě tu jednu sérii ukončím. Tím pádem doufám, že jste si minimálně tady těhle 5 dílů užili. Vím, že to sledovalo menší procento lidí než ostatní série, přesto jsem tak nějak velice rád, že jste to minimálně vy, co to teďka posloucháte, sledovali a dosledovali až do této fáze. Omlouvám se, jestli někoho zklamu tímhle způsobem, že jsem to tak nějak ukončil bez toho, aniž bych to dohrál, ale víte, že občas některé série prostě nikdy takhle nedokončím, ale není to jakoby, že bych to jenom tak prostě utl, ale většinou to aspoň tak nějak zkouším vysvětlit, proč a jak. A na závěr,
rozhodně nezapomeňte streamy, i když se na tohle koukáte třeba po delší době, protože já doufám, že ten pravidelný stream teďka budu mít v podstatě celý rok, v ten čtvrtek, pokud se nic nezmění. Sledujte samozřejmě i moji facebookovou stránku, kde se dozvíte nejnovější informace, jak co se týče třeba rozpisu videí, který teďka dělám každý týden, to znamená, že přesně víte, kdy co bude vycházet, ale také co se týče těch streamů a podobných dalších aktivit, i třeba mimo YouTubeových a podobně. Takže lidi, mějte se krásně, já doufám, že jste si teda tady tuto kratší sérii nebo spíše kratší ukázku na hru Soma užili a já se na vás budu těšit příště u nějakého dalšího videa, po případě u nějaké další hororové série, kterou teďka v tuto chvíli teda nemám naplánovanou, ale třeba nějaká zase přijde a bude nás bavit minimálně stejně tak moc, jako bylo Until Dawn, anebo třeba ještě více. Mějte se krásně lidi a uvidíme se zase příště. Čau.